Za chvíli máš soustředění. Na basket máš velký talent. A já ti chci pomoct. Já nechci, tati. Proč nemůžu dělat, co chci? Proč mě nenecháš být sám sebou? Počkej, špatný patrol. Škoda, že tu není Will Smith. Tati! Dome! To je nějaký Matrix, nebo co? Welcome to the space. Vítej, králi Jamesy. Já jsem zas král téhle domény. Tohle je server svět. Co jsi proved s mým synem? Kde je? Jestli ho chceš zpátky, budeš si se mnou muset zahrát basket. Píte? Pošli toho šaška dolů. Počkej! Co to je? Jsem kreslený? Co je, doktore? Musím sehnat hvězdný tým a zachránit syna. Já vím, co potřebuješ. Tým snů. Seme, tak střílej. Neskusíme to ještě jednou? Králi James. Vítej! Jabadabadu! Ve Space Jamu! A tohle jsou... Zvrhlíci! Ten zápas musíš vyhrát. To stačilo. Kryju tě! Vysvoboď našeho syna. Jejda. Klasika. Jsem stará škola, tak si mě nepřej.